všechny vás srdečně zdravím z Třeštice, z malé vesničky, která leží v kraji Vysočina, nedaleko hradu Roštejna a nejvyššího vrcholu Vysočiny Javořice. V současné době žije v obci 155 obyvatel, z toho je 39 dětí do 15 let. První písemná zmínka o obci je z roku 1385 a do 18. století byla celá Třeštice roubená a je vystavená do tvaru okroulice. Po našich předcích jsme zdědili pracovitost a nyní pro naše občany překážkou pomoci s údržbou a úklidem obce. Dokonce se naši občané velkou měrou podíleli na výstavbě vodovodů, stavbě obecního úřadu a hasičské zbrojnice, fotbalového hřiště a dalšího vybavení naší obce. Těmto všem pracem využíváme i obecní techniku. V obci 133 let funguje velice dobře sbor dobrovolných hasičů, který má 53 členů, ze kterých je 21 dětí. Jsme i velice sportovně založenou obcí a kromě dvou hokejových týmů máme v obci sportovce jednotlivce, jako jsou například orientační běžci, cyklisti, fotbalisti, krasobruslaři a mladí hokejisti. Protože jsme věkem občanů mladou obcí, tak jsme i velice aktivní a v loňském roce jsme vyhráli v soutěži Vesnice roku oranžovou stuhu České republiky za spolupráci v zemědělství. Spolupracujeme se zemědělci, lesníky, rybáři, myslivci a dalšími lidmi, kteří společně s námi utváří krajinu okolo Třeštice. Během roku pořádáme několik akcí v obci, ale i akce sahající za hranice obce. Například jarní pochod na nejvyšší vrchol Vysočiny, Javořici, nebo silvestrovský pochod na hrad Roštejn, kde se setkáváme se sousedy z okolních obcí. Jednou z největších akcí je sraz z traktoru Zetor, která se koná v září na návsi. Zejména starší lidé se setkávají při posazení na návsi, při společných nákupech, při příjezdu pojízdné prodejny do obce. Za zmínku určitě stojí i opravený třeštický mlýn, ve kterém se konají převážně svatby, ale jiné oslavy, včetně obecních. Všichni se snažíme užít si život Třeštici společně a úspěchy ve Vesnici roku jsou důkazem toho, že se nám to daří. Proto vám všem, třeštický srdcaři, moc děkuju.